A Vazurová po úspěšném překonání na třetí pokus 3 metry 10 je opět připravena. Počkat, pojď! Skáče 3 metry 15. Jo! 60 metrů. Pojď, Kačo, pojď, pojď, pojď! 80 metrů překážek, velké favoritky. Katka Baďurová. Pojď, Katko, pojď, pojď, pojď! Pojď, pojď, Kačo, jedu, jedu, jedu! Pojď, pojď, pojď! Katka se rozjela. Pojď, Lenko! Katka první. Katka třetí pokus v dálce. Dobře. Startováno 800 metrů. Katka Vaďurová útočí na 4000 bodů. A pojď, Kačo, výborně, pojď za ní. Pojď, Katko, pojď. Pojď, Kačo, jedu, jedu, zabojuj ještě, pojď, Katko. Pojď, pojď, pojď. A má to za sebou.